máte celou kterou za rozum, tady se to prostě... Jo, jasně. V uvolněné atmosféře sledovali v letenské kavárně Laika průběžné výsledky komunálních voleb členové a příznivci uskupení Praha 7 sobě. Už v 9 hodin večer bylo zřejmé jejich drtivé vítězství. Tak já bych chtěl především velmi poděkovat všem, kteří nám pomáhali celou kampaň, kteří nás volili a kteří nám věří. A do středy jsem si myslel, že to dopadne dobře. Ve čtvrtek jsem měl takovou krizi, jsem si myslel, že to dopadne špatně. A ještě dneska jsem se domníval, že to takhle vůbec nedopadne. Takže nás to vlastně velmi překvapilo a jsme za to vděční. Já se přiznávám, že jsem to neočekávala, že to bude až takovýhle náskok a že jsem čekala, že budeme mít dobrý výsledky, ale takhle dobrý, to jsem překvapená. Já jsem se dlouho angažovala v komunitních akcích a začala jsem se dozajímat o dění kolem sebe na naší čtvrti. A rozčilovalo mě to, jak jsem se rozhodla, že vlastně bych asi ráda s tím něco udělala. Vadila mě neprůhlednost, vadila mě netransparentnost, jaký mají přístup k občanům, k podnikatelům a tak dále. Ahoj, Kajde. Ahoj, já. Předvolební kampaň naznačovala ochotu uskupení Praha 7 sobě spolupracovat s koalicí Strany zelených, Pirátů a SNKED. Není proto překvapivé, že kamera TV Praha 7.cz zastihla na místě lídry obou uskupení při neformálních jednáních o budoucí radniční koalici. Jsem mile překvapen. Výsledek je výbornou zprávou pro Prahu 7. Gratuluji pravděpodobnému vítězi Praze 7 sobě a pokud koalice Zelení, Piráti, Evropští demokraté a nezávislí udržíme druhé místo, tak si myslím, že je to taky skvělý výsledek pro Prahu 7. Tak vzhledem k tomu, že koalice pro 7 i Praha 7 sobě jsme měli velmi podobný program, na aspektech se shodujeme, tak věřím, že si sedneme velmi brzy a dáme si na stůl věci, které musíme udělat zhruba do jednoho roku. Pak další věci, které jsou strategičtější, jako je třeba výběr nového sídla radnice do čtyř let. A věřím, že se nám podaří například sklidňovat velmi rychle dopravu po té, co se otevře tunel Blanka. Doufám, že se nám podaří nastavit několik významných úsporných opatření v provozu městské části. Například vydáváme nekřesťansky drahý časopis Hobulet, či jsou jiné zbytečné výdaje. To si myslím, že tam můžeme velmi rychle najít nové úspory. Pro ten příští rok předpokládám, že postavíme modulovou školku například, abychom mohli uspokojit všechny rodiče s dětmi od 3 let, aby mohli umístit své dítě v Praze 7. Spoustu dalších věcí, ještě se domníme budoucí koalici co a jak. Já bych ráda se věnovala hlavně asi kultuře, podpořila instituce a spolky, které jsou na Praze 7, podporovala drobní podnikatele. Měla jsem pocit, že v minulém volebním období vlastně ta snaha komunitní projekty spíš byla je utlumovat a mně se to nelíbilo a myslím si, že spousta akcí vlastně vzešlo spíš od občanů než z radnice a jestli tyhle výsledky dobře dopadnou, volební výsledky dobře dopadnou, tak jak vypadají, že dopadnou, tak si myslím, že velkou část těch komunitních akcí by měla vyvolávat i radnice sama. Teďka si odpočinem v neděli a potom velmi rychle sestavíme koalici, abychom začali plnit sliby v programu, který jsme vypracovali. Tak nepřichází v úvahu žádná spolupráce s ODS, ČSSD nebo s komunisty a velmi rádi budeme jednat s koalicí Pro 7, což jsou naši partneři už od referenda. Určitě budeme jednat také s ANO a s TOP 09, ale jak říkám, přirozenými partnery je koalice Pro 7.